a sports drink now. Okay. Sorry. Jumping the gun. There is what we call Ligge Mag. Can you say it? Ligge Mag. Ligge Mag. Very good. Well, your Arabic accent is excellent. I'm Marathi speaking. How high can you jump? Please demonstrate. 30? Tak gratuluju. Doufám, že největší radost na tatínek. Děkuju. Jak se hrálo? Už asi nemůže být o moc lepší příprava. To je ten kousek, který Petra naučila Máry. No, naučila. Vysvětlila jí, o co jde. Na poprvé to klaplo, na podruhé už ne.